Můžem? Jo. Tak hraj. Pojď, hraj. Ajo, pojď to nevadí. Lepší, jo, nevadí. Ajo, odsaď si hráče. Maxiku. Ajo. Co? Ajo, tak máš hráče. Honziku. Honzo. Může výjíždět, jo, ta bacha. Víj, pojď si zahrát. Pojď, Maxi, pojď. Pojď, pojď, pojď. A dám to druhá, druhá. Pojď tomu. Pojď, Ádě, pojď, Ádě, pojď, Ádě, pojď, Ádě, máme, Ádě, pojď, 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 Ne, tak to je jiné. Ne, tak to je jiné.
Kuka. Tata, hraj, ohle. A věď! Uprdi! On si zapříme to tu lehavku. Máme auty, jo, Tata? Tata, máme auty, jo? Auty máme, Tata. Auty, jo? A pojď pohyb, při balon, tak, Maxi, dobře, výborně. Pojď, ještě pojď. Pojď do bacha na to, mluvte. Tak, ještě bojuj, pojď do něj, furt, nakousni se. Cílo, topej. Maybe nemluv. Honzíku, přes bránu, přes bránu. Dobře, Míša. Dáš to za Jízu. Tak, nebolo, pojď, pojď, pojď. Dobře, Filo, dobře mě nám na Filipa. Pojď, Honzíku, sleduj, kde je balon? Pošli víme, kde je balon. Dobře, Filo, to je ono. Okay.
to reagujou, ty vole. Ještě jak píču tam, ty vole. Hej, pojďte se dobře, Honzi. Dobrý, Honzo. Dobrý, Maxi. Honzo. Honzo. Maxi, trvá vám to dlouho. Hledanku, viděl jsi, jak tam běhnu do těch střely? Viděl jsi to, jo, teďkom. Tam běhnu. Nenechal ho vystřelit. Nevadí, nevadí. Ježi to, hlavačku, hlavačku. Někomu, obsaci. Adame! Tady, Adam, to je ten druhý. Ano, nevadí. Pojď dál, udělejme. Zastavíš míčem, spíše. Teď mu. Dobře, to je ono. Nemáro. Míšo, dej si to na zem si to jde, hraj. Hej. Musí. Nechoď se a pojď. Pojď, Šílo, zabel. Pojď se, Bulo. Aspoň jednoho. Ano, že se nás dá, kdyby až jde hra. Pomeď se tak, ale už se dostal. Už se ne? Míšo, už si to dostal, nejde se tady, jo? Jo. Maj, on to dělá. Samé, pomož si s kukama. Daj půd! Pojď blíž, až vy, teď. Daj půd! A jo, plány, baby, ne! Ty pojď na své. To mé hráče, to mají. Já nic, toho máme. Nevítku, daj útoč. Samé! Tak, to je ono, Maxi, tohle ty. Dobře, Maxi, a zkusíš. Dobře, ale, dobře, Maxi. Každý hráč, jo? Hoši, tady máte volnýho. Pojď si peníze, pojď si peníze. Mára, pojď dobře, Hranku, pojď pojď. Nevadí samé, ale pěkný kluci, to je ono. Dostáhni to. Poskoč mu, Jandis. Ať Jozef tam máte dva hráče. Dobře, Hoši, dobře. Přidáme. Maxi, pojď si odepnout. Do útoku. Pojď, Jakube. Honzíko, pojď se hýbat. A pojď. Víš, tam se žádnou. Dobře, Hoši, pěkný, ale nevadí, Kilo. Pojď náběh, nikdo se nejde, Kubo! Tak, počíme ten balón! Pojď. Mára, pojď boju! Honzíko, nebázni! Nebázni, Honzo! A už se dostavují, to už jedu! Tak, Mára, pojď ho, pojď! Filo, tvůj balón!
Kubo, ale musíš pro balón. Ne, na něj koukám. Honzo, Kubo, pojď nahrávám zase. Nebudeš střílet jinou. Pojď, zapoj se, baby, ne. Ano. Dávej. Už je tady půj, jo? Už se roztahuj. Už se roztahuj. Pojď. Moskoj. Dva hoši, vyřeš to, zrychlej! Pane, zpátky rychlej! Jo! Ještě! Jejka! Hoši! Hoši, ale jste za hráčem a... Jeden stačí po němi. Otoč to! Hoši, tady máte za sebou zám. Ano. Pojď, Tasa! Dobře.
Jediné! Samý se nesmíme, Honziku. Jak to mají hráče? Co jsme obojí? Máme rok, půjďte dopředu, jeden to nevzáří. Baby, let's go, man. Let's do that thing. Rohy, máte. Hráče, Filo. No ne, Zoši. Kudy byla docela... Yeah!